Strana 53, cvičení 2, přečteme si zadání. Doplňte správné jednotky, jak se podíváme na Ačko. 1 cm rovná se 10. 10 jakých jednotek? Tak to mě zrovna nenapadá, já si něčím musím pomoci. Já si pomohu touhletou tabulkou. 1 cm. A kterých jednotek se mi do 1 cm vejde 10? milimetru, čili 1 cm rovná se 10 milimetrů. Mm -hmm, tohle vypadá dobře, takže jedeme dál. Pomůžeme si, tu tabulku si tady nechám. Jeden metr rovná se 10 kterých jednotek, se vejde do jednoho metru. Takže jeden metr rovná se 10 decimetrů. 10 decimetrů. Ještě. Jeden decimetr. Tady. Rovná se deset kterých jednotek. 10 centimetrů. Tak. Aha, a tady už budu potřebovat zase jinou tabulku. Na pomoc. Tam to bylo o deseti. Tady. Jeden decimetr rovná se 100 kterých jednotek se vejde do jednoho decimetru 100. 1 decimetr rovná se 100 milimetrů. 1 metr rovná se 100 cm. Do jednoho metru se vejde 100 cm. Tak tady, tady si zase pomohu tou úvodní tabulkou. Je tady ty převody 10. 10 decimetrů, 10 decimetrů rovná se dohromady 1 metr. Dál. 10 mm. 10 mm rovná se 1 cm. A 10 cm rovná se 1 decimetr. Tak a tady to bylo potom o převodech 100. 100 cm Rovná se 1 metr a 100 mm rovná se 1 decimetr. Tak, podíváme se, jestli to máme dobře. Uh -huh. A můžeme pokračovat na další část cvičení. Aha. Takže 28 metrů rovná se 280 čeho. Násobili jsme tady desetí, takže si půjčíme tuhle, da, tuhle tabulku. Metry násobili jsme 10 desetkrát víc je decimetrů. 96 decimetrů rovná se 960, čili násobili jsme deseti. 96 decimetrů násobili jsme deseti. Vejde se tam 960 cm. 82 cm. Rovná se 8, 820, kterých jednotek? Násobili jsme desetí, to je. Přidali jsme, připsali jsme jednu nulu. Rovná se 820 mm. Tak, a tady si půjčím tu druhou tabulku. Tak, 3 decimetry rovná se 300 kterých jednotek. Násobili jsme s přidali jsme tady dvě nuly, 300 mm. 9 metrů rovná se 900 čeho? Násobili jsme s tém 900 cm. Tak. No a že bychom to neskusili teďka z hlavy, 430 mm. Rovná se 43, dělíme 10, čili 10 mm rovná se 1 cm. Takže to budou centimetry, 43 cm. 500 cm rovná se 50, čili tady ubyla 0, dělíme 10, 10 cm rovná se 1 jeden decimetr, takže 50 decimetrů tady bude. 120 decimetrů rovná se, dělíme 10, rovná se 12 metrů. 400 mm rovná se 4. Dělíme s tém 4 decimetry. 500 cm rovná se 5 metrů. Tak, řešení. Výborně, tak já si myslím, že si to ještě trošku procvičíme. Tak a tady 71 cm, kolik se to rovná? 710 mm, výborně. 640 mm rovná se 64 Aha, už mě napovídáte, centimetrů. 25 metrů rovná se 250 decimetrů. 930 cm rovná se 93 decimetrů. Výborně. Já si myslím, že na tomhle cvičení jsme si dost procvičili převody jednotek délky.